A mobil. Co? Mobil. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? Jele. No většinou, nejdeš se vyšlo. No. Teď se už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co bylo? Jo, Ty vole, běž! Co to je?